Zdarec, zdravím své krásné, milé a velice chytré diváky. Máme tady další počin a máme tady něco special. Ano, není to ze streamu zase. Předňák. Kur! Před nějakou dobou byl Bugs u mě na návštěvě a když už jsme dělali selfie na tu nějakou propagandu, tak mě napadlo, že to uděláme před tím zeleným screenem, co mám za sebou, a uděláme nějaký ten hype kolem toho. Abyste se toho chytli fakt brutálně, tam takových photoshopů. Že jsem se rozhodl, že na to prostě musím natočit video, jak na to reaguju, takže jdeme se kouknout, co všechno jste vymysleli a udělali. No, jako zelená stěna je tam furt. Je zajímavý, že se díváme jako do kamery a ne za sebe, když pozorama probíhá taková reakce. Zvlášť ten Bugs, jako. Ten je z toho vystrašený, ať už je to koitus jakýkoliv, že? Tak to je totální sci-fi tohleto. To je jako, to je sci-fi. Co to má? Tohle je nejlajkovanější fotka, má 1,4 tisíce lajků na podělaným komentáři. To je více jak 90% mých fotek na Facebooku. Takovýhle počet lajků jsem schopný překročit jenom když se fotím s Bugsem, nebo s Míšou, no. Jsou teda oba v téhle fotce, tak asi se nedivím. Tady v tomhle kontextu ten můj sci-fi je takovej kill me. Miláčku, jsem doma a pak ještě pro... Co to kur... Jo, krásně, tohle se budeš hodně editovat. Tak tohle už je... Tohle už je takový hnus spíš tohleto. Chudák Bugs. No je takový, že se z něj strašně dobře dělá prdel, no. S tomu zasměje taky. No je takový dobrý self-roaster. Ok, tohle to nějak photoshopnul, že jsem jako u nějakýho Turka. A Baxter si tam jako obsluha. Ještě ve svým merču, jako vzpomínka na doby, kdy se ještě vydělával a nemusel makat rukama. No to je taky takový sci-fi, ne? Tím, že by to byla fikce, ale tím, že to je v budoucnosti. OK, koukám, že tady tenhle přímo jakože splnil tu challenge, já jsem tam říkal, ať ho photoshopnou, ať nevypadá tak vystrašeně. A Tejpek to splnil na jedničku, Bugs je víc happy, než když měl 200 tisíc odběratelů, ještě, ty vole, kolik už má teďka? 460 tisíc odběratelů už má, ty pytle. Takový face udělá, až se dostane z platiny. Prostě Bugs už rok nehraje lolko a furt tady jedou ty League of Legends memes. To je hrozný. To je fakt hrozný tohle. Oh my god. Já to Bugsovi nezávidím. To prdele. A tak aspoň je Bugstrix zvězda, no. A ne, na Bugstrix není na kluky, prosím tě. Ani někde vznikla taková ta fáma, že jsme bydleli jako tři kluci v jednom baráku, jo? Aspoň jsme bydleli někde, kde není vaše matka. Teda, možná tam byla na chvíli, ale... OK, tady máme fotečku z castingu. jako jedni z mála jsme měli tu možnost vědět, od čeho ten gauč je. Ještě předtím, než se začalo natáčet, ještě předtím, než jsme byli svlečeni. Tohle je Bugsova reakce. Ne, koitus, ne! Nevystrašený Bugstrix. Tam přidal ten jeho minksik prostě a ještě to začernil. To už jsem dlouho neviděl. Herdin dostal nejvyššího možného skillu, z toho hodin v PUBG už nic jen tak nepřekoná. Jasně, jo. Jasně. To jsme viděli. To jsme viděli včera. Jaký ten můj skill byl. Já myslím, že 1080 hodin tomu nepomůže. Já prostě... Já už jsem moc starý na tyhle hry. No jo, to je klasika poslední. Že ty ksekty se do toho tak hodějí, ty vole. No, no, tak přesně takhle to dopadlo, no, přesně...
tohle je důvod, proč už nebydlím s Baxem. Celý ten příběh, celá ta story v jednom roce podaná. Oh. Tohle se sandvičoval Subway, sandviče Subway zdarma, ženská na gogotyči. Dali by se mi, jak to celý zabarvil, aby to vypadalo, že fakt tam jsme, jakože. Sorry, Bugs, ale nejrychlejší řešení. Jak sdělal zadání. Photoshopněte nás i nám, ať Bugs není tak vystrašený, dík. Tak odphotoshopoval Bugse pryč. What the fuck? Pane bože. Furt je vystrašený, ale. Jo, on ze mě udělal ženskou, tak dík, no. Fakt super. Oh, ty, jo, tady se někdo sral s našima náhrobkama přímo. Herin Pavel Mikeš, příčina smrti infarkt. To sedí. Umřu mlád z toho lolka. Baxenix příčina smrti YouTube už nevydělává. Oh, všechny náhradní plány selhaly. Ani ten Mikáč, ani tam ho nevzali. Co to je, jakože Bugs dostal platinu, tak teďka pláče na mé hrudi. No, no. Vůbec nevím, jak se dostal k fotce ze dně, kdy Bugs spadl do platiny. Měli jsme nějakého paparazzi o hostivicích asi. Dokonce zastihl nás, když jsme byli ještě opálení z našich líbánek na Haiti. Se fakt bojím, co když mám paparazzi i tady někde. Nevděl. Ne. Do prdele, proč si udělal Bugse menšího ještě víc než je? Končíme slanou sezonu, no jo, už je tady sůl. Jo, očka, má držku jak gogo, má tam ještě šišku, tak ty vado, nevím. Kolik mi mu dohromady spatla, ale dobré. OK, tady si někdo dal extrémně záležet, ty vole, to už je taková práce na tom, že bych tomu borcovi asi měl zaplatit. Ještě originální mým zdia a platina 5.0 LP. Nádhera, dobrá práce. Tady někdo toho Bugse odphotoshopoval. Na férovku už úplně jako z toho obrázku. Jak vystřížený s houbou simulátoru. Akorát tam nemám ruku, no. A ten Big Mac vypadá tak, jak z reklamy v Mekáči. Ale realisticky by takhle nikdy nevypadal, lidi. OK, tady zase někdo dal Bugsovi důvod být vystrašený. Je další pěkná koláž. Plná memes, samozřejmě priviňáček solený platina. Hodně se vám stýská, viď? Jo, ještě YouTube s prachama tady. No jo. Jsou nějaký války, ne? Twitch versus YouTube. Chápu. Teď úplně nevím, z čeho to je. Ale tak aspoň se můžete zasmát vy. Jo, takhle to vypadalo, kdybych chtěl Bilu jak Rajsgam. Bugs se tváří, jak kdyby právě přišel o panenství. Ten můj rayface je krásnej, no. Jo, zase nějaký fanoušek Arku. Bugs poop, samice Raptora level 69. Herdě Bugs zase posra. Jo, to je z toho Arku, jak jsme pojmenovali jednoho z našich dinosaurů Bugs. Co je tohle? Jako vám nepřišlo, že už jsme hnusní dost? Jste nám museli ještě pomoct? Kámo, what the f? OK, tak jo, tak dobře, tak já myslím, že je správný čas skončit. Se nám to tady pěkně jakoby po Halloweensku zvrátilo. Každopádně já vám děkuju, lidi, že jste se koukali. A uvidím se s váma u dalšího videa. Jestli se vám to líbilo, dejte like, ať vím, že mám dělat takovýhle reakcí víc. A budu se na vás těšit. Mějte se hezky. Čau, čau. Kurva, doufám, že to bylo na 10 minut. I don't care,
talking about us.